Já jsem velmi potěšen, že vás můžu pozdravit zde při takové slavnostní příležitosti. Město Velké Pavlovice velmi podporuje všechny spolky ve městě a tady je symbolické, že se po těch letech setkáváme v Sokolovně. Taky jsme podpořili tu dnešní akci tím, že jsme společně vydávali almanach, který vlastně máte k dispozici, který zachycuje tu historii. A těšíme se, že i do budoucna bude jednou z těch organizací, která se bude starat o takový ten sportovní rozvoj našich občanů a společnosti. Stavu věla.